Takže já vás zdravím lidi u svého dalšího videa. Dneska to bude dlouho očekávaný silvestrovský speciál. Dneska je teda Silvestr, den, na který jsme se všichni těšili a na který jsme čekali. My tady teďka chystáme ohňostroje na silvestrovskou show. Dáváme z toho dolů ty jakby folie, ty plastové hnusy, aby z toho nebyl bordel. Tak to pak uklidíme. Těšíme se, že jo? Přesně tak. Máme tady hodně ohňostrojů letos. Tolik jsme nikdy neměli, myslím si, že to bude stát za to. Takže my tady vlastně připravíme tyto ohňostroje, aby jsme to pak nemuseli večer už řešit. Pod mě. Takže to tady vlastně připravíme, pak si dáme nějaký odpal a večer si půjdeme tyto ohňostroje odpalit, takže si myslím, že to bude stát za to. Takže ohňostroje jsme tu už nějak připravili. Máme to tady ještě římanky, to dořešíme ještě večer, protože jsme zapomněli zapálnici a musíme to nějak všechno spojit do jednoho, takže to budeme řešit až potom. Takže teď se ještě jdeme vrhnout na nějaký odpal a tady se vrátíme zas večer, až budeme dělat silvestrovskou show. Takže zatím čus. Tak teď si dáme takto tisíci raný kobereček. Tak to mega rychle vyhořelo. Těžko říct, ale nezdalo se mi to, jako kdyby to mělo být 1000 ran. Tak teď tady máme tyto Tiger Boomy. To jsou teda ještě ty staré, takže to je silné jak prase. A uděláme si z toho sluníčko. Tak kolega tam chystá další sluníčko z 5 Tiger Boomů. Bouchli zase jenom 4. Takže další sluníčko z 5 Tiger Boomů. Tak teď si dáme takto sluníčko ze 7 bombek. Snad chytnou teda všechny, to tam tak poházené náhodně. Tak asi ne. A jo, už chytaj pomalu. No pojď. No jenom jestli není někdo blízko, víš, hodně. Tak tady máme teďka single shot Jolly Joker. Jo.
Tohle je teda Fontana Crackling, 1500 gramů. Pojď dál. To bude hodně práskat. No. Já jsem to taky tušil, no. A tohle se stát nemělo. Po nepovedené fontáně Crackling si dáme tady římanky. Kouře je dost? Tohle je teda Dumbum Compact, 25 ran 30 mm. Dobře, můžeme? Můžeme. Dobře, jedem. Wow, tak to byly pecky jak prase. Tak teď kompakt. Show must go on. Vypadá takhle, posvítíme si na to. Dobře. Můžeme. Je trošku mlha, takže to jde hůř vidět, ale tohle bylo hodně dobré. Takže tohle je kompakt Big Brother. Můžem.
Tak teďka Fireworks Show, 175 run, 30 a 50 mm. Sad milimetru nejspíš. A to furt není konec, lidičky. Takže teďka ohňostroj Universe, 200 ran, 30 mm. Kvůli tomuhle je trošičku horší kvalita, no. Mlha mě štve, to pomalu nevidím ani v reálu. Natož na videu. Ty kokos, já fakt skoro nic nevidím, lidičky.
Tak, Pyrotechnology, 219 ran. Něco a třeba ne. Takže všechny ohňostroje vyhořely. Za chvilku si teda dáme ještě raketky, ale ta mlha nám to celkem pokazila, no. Ale nedá se nic dělat.